A já jsem Anky a vítám z další Robloxu tady s Vendou. Čus! Dneska tady máme Fleet Facility, kde vyšel strašně velký update po asi tak roce. Momentálně se na nás připojila Iris. Chtěl s náma hrát Radical, ale bohužel jim to hodilo error a uvidíme, zda se k nám připojí. Samozřejmě dáme 2-3 hry. Je to update ohledně toho, dobrý, díky bohu nejsem a je Venda, dobře mu tak. Točili jsme to i Vendovým a upřímně já jsem tam byla úplně, no, jednoduše byla jsem tam beast a vůbec jsem nevěděla, protože jsme byli na nový mapě. Dneska máme momentálně taky novou mapu, což je laboratoř? Jo. A já, počkej, pojď sem! Pojď sem! To si děláš srandu, ne? Asi. Iris, to si děláš srandu. A já jsem měl chytit Iris, ale... Utekla tím. Jo! Vůbec přesně tam, kde jsem se spavnul, tak tam byla, víš. Jo, tak to chápu a upřímně, tyjo, nechtěla bych být na jejím ani na jeho místě, upřímně. A já teda dělám tady počítač, přijde mi, že tahle ta mapa není až tak chaotická jako ta škola. Ta škola je extrémně chaotická, doufám, že ji budeme mít. Jsou tady i nový kladiva, které jsou extrémně teda drahý, stojí 1500 asi. Nemám na něj ani vendor. Ha, tak pojď. Tak já dobrý. To dodělám, že jo, Venda tam někoho teďka má. Takže je to extrémně drahý, nemám na něj, což je celkem škoda, ale máme to ve tvaru jako to rajzubce nebo tak, to se určitě podíváme, až budeme zpátky v lobíčku. Teďka se budeme snažit, aby nás Venda nechytil a zároveň, aby jsme vůbec to dodělali. Jak jako, abych tě nechytil, ty máš chtít, abych tě chytil? Ne. Jak jakože ne? Ne. Takže... Jak jakože... Ne, co to tady jako je? A už někdo vysvobodil? No koukám, no, co to je toto? Já jsem pro ní taky chtěla jít, ale bohužel byl jsi mnohem rychlejší, takže já si tady začnu dělat počítač, další, že už nám chybí jenom 3, jsem ráda, že někdo taky udělal počítač. Jako, já doufám, že bude mít takovou jako pohodovou hru, u který já se nenaštvu, protože já strašně, když už hrajeme s někým, kdo to velice dobře umí a spíš trolí, tak to nemám jako ráda, že jo. A těch to máš mít ráda? Ne, mě to strašně prostě úplně... nejradši bych si vytáhla vlasy z toho, jo, že prostě... Chápeme se. Takže jsem ráda, že teďka jenom hackuju počítače. Mě dalšího člověka chytil a... Ano, ano. A jako vůbec mi to nevadí, dělám počítač, to je pro mě důležitější. Ale vůbec teda nevím, kdo to je, jsou to nějaký úplně totálně random lidi, no. No jasný, tak jako teďka to asi hodně bude. Teďka seš u ní, anebo u něj, anebo ti ho vysvobodil někdo. Vysvobodil, no a okay, já už se chytám. Okay. Okej, ježišmarja, teď, v této místnosti jsem, v této místnosti jsem byla nahoře. Ty jsi oblíbil nějak jako jenom jeden daný ten? Co? Jeden daný post, kde, kam chytáš lidi? Nebo ne, jak vůbec. To jako mám chápat, protože ta týpka je furt na stejném místě. Je, no, a teďko jsem, Is, nazdárek, pojď sem! Pojď sem, ti říkám! Pojď sem! Ježišmarja! Já se to vykašlu, ale však já už jsem do ní i flákl a prostě já nevím jako co to je. Ta hra je fakt retardovaná, to se prostě nikdy nezmění. To asi ne, já jsem momentálně na záchodech a potřebuji utíct, teda jdu pryč, já chci tu Iris! Jo, Vendo, teďka jsem vlezla na druhý záchody, ty taky nechci. Iris do asi... Zlou! Sorry. Venda trošku projevuje více, trošku více něčeho. Ježíš, teďka jsem ani slyšela tvůj tlukot. Můj tlukot. Tvůj tlukot. Ježíš, Mara, tady taky není žádný počítač, no doha, je. A nebo to říkáš jen tak a máš tam počítač? No právě, že nemám, víš. No udělaný takhle, udělaný počítač. Jen aby. Tady máme, nevím, nějaký skladiště, nebo něco takového, jak to tady obejdem, že jo. Nemám rád Fleet of Facility jako beast. Já tež taky ne, teďka to poseru, sorry, vlezla jsem ti přímo v tom, když jsi to začala dělat, sorry, ale spolu to doděláme, krása, už máme teda otevřený exit, Vendo. Jo. A říkám si, ke kterému já poběžím, protože jako nejsem si úplně jistá, jo, jako jakým chci běžet, nebo ke kterému chci běžet, nebo kam vlastně mám běžet, jo. A ty tady jako necháš tu holku, jo, chudáka.
Chceme jí tam nechat? Nebo jí pomůžem lidi? To je těžké rozhodnutí, protože teďka, když ji teda osvobodíme, tak Václav nás chytí a jsme v háji. Chceš si jistá, že tě chytím? V celku, jo. No, nedivím se. Čau, Maki. Jo, ty jsi tam nechala? Zase? Ježiš, to neumí ta holka běhat. Prostě ty jsi tam prostě zavřela před ksichtem. To je, víš co, to je jedno, stejně teďka chcípne, měli jsme to jen tak, jdu do exitu a kašlu na ně. Dobrý, no, tak takhle to lidi normálně chodí a takhle to dělá Maki. Přesně tak, utekla se Sajeris, ta holčina utekla taky skvělý, Venda si aspoň někoho teda zabil, zavraždil, umrazil. Konečně. A jdeme si teda projít tady tohleto lobíčko. Tak když se podíváme teda do menu, aby jsme si teda něco koupili, tak jsou tady tyhle ty krásný 4 kladiva, v podstatě fakt jsou hezký, ale drahý extrémně. Tady máme zvýšenou vodu, což je extrémně zajímavý, protože vždycky byla voda jenom v tomhletom, tady chápeme se. A tady byl vodopád a vodopád se nám vlastně zvýšil a my dokonce se můžeme jakoby nad tu vodu dostat. Venda to asi moc neskoumal, já v celku, jo? Tady, že jo, klasika, kdo nelezl, že jo, po stronech, tak tady máme prostě jakoby klády a různé věci, po kterých my můžeme skákat. Vy můžete skákat i potom ve baráku, vlastně ani nevím, proč tady můžete skákat, jo, ale pokud se vlastně jako nudíte, tak proč ne, že jo, to tady můžete prostě obskákat, že jo, my jsme vždycky zkoušeli vlastně skákat tady přes tyhle ty kameny, že jo, tudy a dostanete se taky směrem nahoru, ale vlastně teďka už, jo, jako můžete si poskákat, ale to je všechno, jo. Je to jako hezký. Škola, a nikdo ji nechce, chápeš to? Ta nová škola? Jo. Tak to neřek, sorry, tak další novou mapu nebudeme mít, to nevadím. Maki se furt rozplývá na to, jak to vypadá, ale že by hlasovala, to ne. No tak promiň, ale ono to je vcelku jako důležitý, proč jinak to asi hrajou? Ne kvůli tomu, aby mě tady lidi flákali kladivem do hlavy, ale abych se tady pokochala novým updatem, který prostě jako stojí za to, že jo? No jo. Protože to si budeme fakt dlouho, žádný prostě nevyšel a teda jako trošku nechápu to, že na zimu vychází, jakoby dalo by se říct, letní update, jo, trošku to mají posunutý, nevím, kde no. Žijou, ale očividně, nevím, někde je tamhle v iglu a teďka už tam mají teplo, proto tam hodili teplý update, jo. Nevím. Play update. Zní to divně, ale chápeme se, prostě jako, vypadá to prostě jako letní update, jo. Jednoduše, nebudeme radši nad tím, sakra, polemizovat, yeah. Tady skočíme dolů a tady vylezu. Krása, tady už vím únikovku, tady jsem, předtím jsem tady taky zdrhala tudy a našla jsem tady v počítačovém takovým tom, jak tam jsou všude ty světýlka, tak tam je taky počítač, kdyby si chtěl. Já jsem znova vylezl nahoru, jo, tam jdu dodělat. Ok, mě teďka tady šel beast, ale dobrý, nezašel. Chodí tady furt, já se trošku jako bojím. Jo, slyším to tam furt, no. A říkám si, že nepolezu hned za ten stejnej. Ale jako asi tady není. Jo, nevím, teďka si nejsem jistá, ale dobrý, asi ne, tak pokračuju dál. Kašlem na to, prostě pokračujeme dál, třeba zmizel, jo, nebo šel pryč, no to spíš. Ale... Líbnu to. to ne, jeden počítač už máme hotový, nevím, jestli zrovna ten, co dělal Venda. Teď ho dodělávám, takže to je druhej. To je druhej, tím pádem já mám v podstatě třetí, někoho chytla. Zase ta holka, co se nechala chytat ode mě. Jo, mně přijde, nebo ne, že by mi to přišlo, to asi ne, jenom prostě schoda náhod, ale asi nechápu, jako si vemte, že ta týpka nebo týpek má 40. level, tak proč toho baví být v tom mrazáku? Asi možná, jo. Jinak to nevidím, no, neříkám, že se necháš chytit. Znova? No, koukám, jako, co tam dělají. Už mám kousek posledního, teda předposledního počítače, fakt už pidi kousek. Pidi kousek, už, tak počkej si, mám to skvělý, tím pádem i nevím kam jdu, hledat další počítač, nebo najít mám asi... jeden tady. Iris, pokud by neměla počítač, že jo, já jsem tady u exitu, takže tady já můžu zůstat tady u exitu. Klidně si tam počkej, protože já dělám. Jeden, dobře, takže jsem u takového toho, no, jak je vedle hned ta fialová místnost, jistě řeknu. Jasně, fialová. Ne, tak ne, fialová ne, nevím, to je jedna prostě. Byl jsem fláknutý kladivem. Venda to zmrvil, takže jdeme hledat počítač. No, protože holka, ta Mary, nebo ta Totally Not Kylie, nebo jak ona se jmenuje, ke mně vlezla, ona za ní šla, že jo? Jo, jasný. Vidím. Ne, proč si asi mi teďka otevřela tomu beastovi?
Maky, musíš dobrý, mě zachránit. Pohodě, pohodě, tady jdeme k tobě. Pohodě, seš. Jde po mě, takže pohodě. Dobře, já otvírám exit. Ok, já jsem ji trošku odvedla. Tady musím otevřít dveře, ona zase furt podeje za mnou. Já běžím k tomu druhému asi, nebo to tady nějak obejdu, nevím, co udělám. Jo, super, tak já se k němu vrátím. Pomalu, ale jistě, tady to vezmu velkýma dveřema a budu se snažit, aby tady nebyla. A ona byla. A ona byla. A ona byla. No, protože ví, že budu chtít jít tam, že jo? Dobrý, no dobrý, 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 jsem tam, jsem u toho, jsem u toho, jsem u toho, jsem u toho. Dobrý. Učíkáme. Zvládli jsme to. Ona pokazila ještě nějaký počítač, chápeš no, to? Jako divný, že vůbec jako dělala počítač, když už nemusela. Divný. Asi chtěla udělat víc počítačů, aby měla víc XPček. Možná. Dobrá taktika, jako zajímavá, to by mě asi nenapadlo, ale taky možnost, že jo. Ale teďka si možná zkusíme teda počkat, pokud tam bude school, tak dáme school. No, bohužel školu tady nemáme, takže já bych to teda asi ukončila. Tu si zahrajte, vy budete to mít ne, v popisku videa, všichni víte, co je Fleet of Facility, že jo, všichni to chcete. A nechápu, a nebo proč. Si to zahrajeme příště, smaky. A nebo si to zahrajeme příště, taky možnost, uvidíme. Ale samozřejmě musíme obměnit trošku ty lidi. Zrovna jsem beast, takže jsem ráda, že to tady končím. To je smůla, co? Smůla. No nic, já doufám, že se vám to líbilo, my si uvidíme u dalšího videa, takže se mějte krásně a čus. Čus.